Takže já vás zdravím, přátelé. Tady sportovní přenos. A chtěli jsme moc poděkovat všem ze žebříku, že jsme tuhle pecku mohli vyhrát. A hlavně teda prostě tomu evolučnímu procesu, že jsme se tady s klukama mohli vůbec potkat a vyprudit nějaký procento populace, který to zajímá. Jich asi 5%, říká jsem psychopati. A vůbec, že vzniknul nějaký interfernet, kde vůbec můžeme vůbec soupeřit s takovýma agrokapelama, jako je Krištof a Slza. Ale jako škoda, že jsme nepřijeli na Mejdáč, minule to bylo legendární. Prej se jako docela žebřiňáci oddychli, že nepřijedeme, ale příští rok jsme tam zase, ty vole, to proklikáme. Čekejte, ty vole, smrt, přísahám. Čau.